Ahoj, toto je druhý díl, ve kterém si ukážeme, jak udělat nánuk z gumiček. A toto video je děláno pro stránku Gumy z NG, já jsem NG a ukážu vám dneska, jak udělat nánuk. Budeme potřebovat pár gumiček, přibližně kolem 30 gumiček dohromady. Se pustíme do práce. Já se vezmu a pustíme se dál do práce. Budeme pracovat po dvou gumičkách, takže se vlastně budeme takhle po dvou gumičkách pracovat. Vezmu si 2 gumičky, položíme takhle sem. Zase 2 gumičky. Sem. A zase 2 gumičky. Sem. A teď zase 2 gumičky. A sem. 2 gumičky. A sem. A zase 2 gumičky. A sem. A takhle pojedeme ještě 2krát. Tak, a takhle byste to vlastně měli mít. Tak. Od špičky a až takhle. Tak a pokračujeme dál. Vezmeme si 2 gumičky bílé a dáme sem. Tak, teď si vezmeme 2 černé gumičky. Dáme si je sem. Můžete použít oranžovou, já používám vždycky na klacík. Takhle černou. Tak, 2. Teď si vezmu háček. Vezmu si černou gumičku, kterou vlastně na tom háčku omotám na 3krát. A teď vidíte, co s tím. Tak. Teď vlastně tu černou gumičku vezmeme. Černou gumičku takhle. Vezmeme ji a dáme ven. Teď si trošku přejdeme sem. A na tyto tady ten kolík, tady ten kolík a tady ten kolík, na tyto 3 kolíky, tady na tu gumičku, na ty 2 kolíky, tady na ten kolík, omlouvám se, tady a tady. Za chvilku něco zamotáme, ale ještě nejprve si vezmeme bílou gumičku, dáme si takhle. A uděláme si vlastně takové ramínko a takhle pojedeme. Teď ale ne bílou, ale růžovou. Máme růžovou gumičku. A ukážu vám to úplně jednodušeně. Je to jen 1 gumička. Tak. A tak. Teď vezmeme si háček a děláme tak.
teď tady na ty dvě trošku stáhneme dolů, bílou, omotáme na 3 rád, jako tam u toho. Dole a dáme gumičku. Omotáme na 3krát a dáme na tento kolík. Tak byste to měli mít a teď budeme háčkovat. Tady utáhnu si 3 gumičky, které mi brání. Já třeba vždycky dělám tak, že se vezmu, jako si to hezky odtáhnu, ty 2 gumičky se vytáhnu, pustím a přitáhnu sem. Tady už mi vlastně skoro vůbec nic nebrání. Tak. Tady vlastně mám, tady už mám ještě i to ramínko k tomu, takže to budu ještě muset vyhýbat tomu ramínku. Takže to si také vezmu, tak to prostě vytáhnu si to hezky, tak. Přidám sem, to vždycky musím odtáhnout to ramínko, tak to si takhle vezmu do prstů. Jak se odtáhnu. Vytáhnu, vidíte, že se mi tady stalo kosočtvé, s tím se dám hlavu a noze. Vždycky to můžu udělat. Potom se takhle hezky vrátím. Jako se čtverec. Vytáhnu. A vrátím. Jako čtverec. Vytáhnu. A vrátím. Jako druhou gumičku, jako druhou řadu, kterou musíme udělat je prostřední. Předou jsme pracovali jako druhou, takže půjdeme tudy. Vlastně tady nám vůbec nic nebrání, takže tady to bude velmi lehké projet. Tak. To dostáhnu a tady řadu teďka pojedu. Tady mám právě ty 3 gumičky, tady mám 4 vlastně gumičky, plus 3 gumičky plus ještě takže vlastně 4, protože ještě je ramínko. Takže si vlastně vydáme ty 2, akorát že já mám trošku víc dole, takže to je taky špatné, protože to možná nejde. Takže takhle trošku stáhnu nahoře prstem, vezmu, přetáhnu. Tady už je to trošku těžší, protože tady nám to ramínko velmi brání, tak to se budeme moct udělat takhle. Před tady, to máme vlastně prolíčky těma 2 gumičkami, tak si to vezmeme. Tady tu stranu jenom vydáme, to děláme vlastně tady všude. Si to zjednodušíme. A vlastně nám tady vlastně už nic nebude bránit. Díky tomu, jak jsme si to udělali, a vždycky si to takhle dáme a vrátíme. Dáme 2 gumičky, přetáhneme sem a vrátíme sem to ramínko. To samé tady, přetáhnu sem a to ramínko vrátím. Teď už to je vlastně těžší, protože všechny s těma gumičkami musím protáhnout háček. Říct si, na co to pověsím, vezmu si růžovou. Růžově vidíte mě? Vidíte? Takhle ty 2 gumičky jsem vlastně všema gumičkami protáhla. A teď už je to takové těžší. Tak. Takhle máme 2 gumičky. Tu zadní přetáhnu přes ten háček. Narovnám hezky. Tak. A utáhnu. Tak. A ještě trošku pořádně to utáhnu. Takhle. Vezmu se háček, který jsem tady připravila. Modrý. Tak. Háček SK.
vlastně si jdu hezky pomalinku sundat. Je to jde rychle, aby si to sundovali hlavně pomalinku, třeba můj dobře rychle sundovat takhle i někdy. Tak si vlastně dejte větší pozor. No a teď si to sundám. Tak. Výsledek vám hnedka ukážu. Tak to je konec videa. Doufám, že se vám toto video líbilo. Tady máte výsledek maminka. Těším se u třetího dílu. Ahoj.